Městská policie dnešního dne zahájila velký dětský den, který už pořádáme po 12. A tak jako každý rok máme velkou radost, že účast je obrovská. Podle našich odhadů se tady pohybuje kolem 3000 dětí ze všech hradeckých základních a mateřských škol. Oproti jiným letům jsme pro děti připravili i malé překvapení, a to je armáda České republiky, která pro všechny děti, které jsou zrovna tady, připravila guláš a děti si budou moci ochutnat tak pravé vojenské jídlo. Dále tady je k vidění horkovzdušný balon, který nám ovšem před chviličkou trošičku sfouknul, protože jsme se obávali velkého porybu větru, ale to neznamená, že znova nebude nafouknut a děti si dokonce mohou vlézt i do koše a svést se kousíček nahoru a dolů. Právě teď tu probíhají ukázky služební kynologie a služební sebeobrany a děti mají možnost podívat se, jak cvičí strážníci, ale samozřejmě jak cvičí i služební pes, který je vycvičen na to, aby zadržel pachatele. Ale za chviličku tu budou ukázky i z vojenské kynologie, která bude ukazovat, jak psi dokáží vyhledávat, ať už se jedná o výbušninu a jinou nebezpečnou látku.